carta Morgaro Gomez. Lefferty. Chtěl by si dát gól a také ho dává. Ve 82. minutě bylo evidentní, že Lefferty touží po tom, aby vstřelil gól, a také se mu to povedlo. A má z něj opravdu velkou radost. Navíc balón prolétl mezi nohama jednoho z bránících hráčů. Tím měl pochopitelně ještě víc Dušan Perniš stíženou roli, ale navíc to byla prudká vydařená rána.